vole, to je škoda. Ježišmarja, ty vole. Dobře, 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 škoda. Ty vole, dávej to. Jo, dobře. Filipe! Vole, to je škoda. Dobře. Pojď obsaď! Filipe, natěsno k němu! Ty vole, to je škoda, to je škoda. Pojď, zkuzo! Tak, zkus! Ty vole. Škoda. Ježiši. Ty vole, se zbem tahat 1-0 do konce, ty vole. Sami! Ty vole. Nikdo, nikdo. Dobře! Dobře, Jirko, výborně! Thank you.
dobrá. Tlač ho, tlač ho, tlač ho! Ty vole. Pičo. Pojď hrát! Ty vole, škoda. Ty vole. Záda! Jej, ty vodu. Výborně! K dalšímu utkání se postaví tým Deltým a Kalero.